Další insider, vojenský pilot, lékař a chirurg Emery Smith, který v tichosti po dobu 10 let pracoval uvnitř tajných bezpečnostních služeb, jejichž aktivity vytvářely průnik do nitra tajných kosmických programů, promluvil. Emery ve své výpovědi tvrdí, že měl možnost pitvat asi 3000 těl různých druhů mimozemských entit. Jeho práce probíhala v různých utajovaných střediscích, a to i mimo území Spojených států. Ovšem její těžiště bylo spojeno s přísně tajným pracovištěm Sand Labs, které sídlí na základně Kirtland Air Force. Platí, že to, co sdělil on osobně, bylo později nezávisle ověřeno jinými zasvěcenci, včetně Coryho Gooda. Hloubka a sofistikovanost, s nimiž tyto různé svědecké výpovědi do sebe zapadají, dokazují, že mluví pravdu. Nyní, když se Emery objevil na veřejné scéně, lze o některých věcech mluvit přesněji a podrobněji. Ukazuje se, že naše galaxie je doslova přeplněná planetami, které jsou podobné Zemi a disponují vysoce inteligentními civilizacemi. I konzervativní NASA veřejně odhaduje existenci okolo 40 miliard takových planet. Když se pohybujete uvnitř volného kosmického prostoru, velmi rychle zjistíte, že inteligentní civilizace s dostatečným duchovním potenciálem disponují humanoidním tělem nebo alespoň tělem, které se svým charakterem hodně blíží tělu humanoidnímu. Emery to nazývá principem formací 5 hvězd, hlava, 2 ruce a 2 nohy. Nevždy tomu tak je 100%, ale v drtivé většině případů ano. Komplexní biosféra, tak jak ji vnímáme zde na Zemi, se v podstatě analogickým způsobem objevuje i na všech ostatních planetách pozemského typu. Evoluční vývoj těla u duchovně pokročilých inteligencí a civilizací se zdá být jakýmsi univerzálním principem ve vesmíru. Naštěstí se ukazuje, že nějakých 95% všech mimozemských civilizací jsou obecně pozitivního a benevolentního charakteru. Dračí rasy typu Rahor a Baruch jsou bohužel skutečnými tyrany uvnitř naší galaxie. Emery odhaluje, že americká armáda sedí na příběhu mnohem většího rozsahu a intrik, než si dokážeme vůbec představit. Aby vojenská základna získala tak mnoho různých druhů mimozemských těl, musela být v pravidelném, široko rozsáhlém kontaktu s různými civilizacemi. Téměř všechny vzorky, které Emery pitval v podzemním zařízení na letecké základně Kirtland v Novém Mexiku, byly nějakým způsobem humanoidní a lidem podobné. Obvykle měli klasický 5hvězdný vzor, hlavu, 2 paže a 2 nohy. Ve většině případů si můžete představit bytosti podobné tomu, co je zde na Zemi. To znamená, že budete mít všechny druhy vodních humanoidů, savčích humanoidů, ptačích, hmyzích a plazích. Některé druhy mají ve své fyziologii nepopíratelné příklady rostlinných buněk a mohou dokonce fotosyntézovat světlo. Také Emery vypovídal o podivných druzích, světelných bytostech, které vypadaly, že zemřely v protoplazmovém stavu někde mezi hmotou a energií. Emery pracoval na podzemní vojenské základně Kirtland Air Force se zařízením za miliony dolarů. Pracoval na pitvách tkání neznámého původu. Zpočátku zpracovával tkáně, pak končetiny, orgány a nakonec celé jedince. Pitval hybridy vzniklé s kombinováním lidské a zvířecí, hmyzí i rostlinné DNA. Později přibyly tkáně a jedinci mimozemského původu. Základna byla obrovská a rozkládala se cirka na 100 akrech a byla vícevrstnatá s mnoha speciálními křídly pro specifické účely. Vstupem na jeho pracoviště byly sandijské laboratoře. Byla to malá budova, která sahala 30 pater do podzemí.
Je zde vytvořena celá lékařská sekce a je tam i malé městečko, kde lidé žijí a obvykle nevycházejí na povrch. Emery na této základně také bydlel a vstup na pracoviště byl možný jen na základě skenu dlaně, oční sítnice a přidělené karty. Každé křídlo mělo kolem 30 až 50 operačních sálů. Při pitvách měli lékaři oblečeny speciální skafandry, které byly celé průhledné, měli svůj vlastní kyslík a komunikační přístroj. Při práci jsem měl vždy na zápěstí pásek asi z grafenu, který zaznamenával každý můj krok v tomto zařízení. Pracoval jsem na různých typech pitev. Například tkáň klonů se liší od normálních jedinců tím, že není tak silná, říká Emery. Každých 3 až 6 měsíců mu zvedali bezpečnostní oprávnění a vzorky pro pitvu se stávaly stále více citlivějšími a záhadnějšími. Často nevěděl, o co se jedná, ale věděl, že se nesmí na překvapivé vzorky ptát, protože v tom duchu podepsal obsáhlou smlouvu a velký instruktážní dokument. Měl i strach, jelikož 2 kolegové, kteří se ve svém volnu vybavovali o své práci, najednou zmizeli. Viděl jsem bytosti od 0,5 metru až do 4 metrů vysoké. Některé byly naživu a oni s nimi zacházeli jako s vězni. Cítil jsem, že tady není něco v pořádku. A když jednoho z mých těl určených k pitvě bylo ještě teplé a já zjistil, že právě zemřelo, odstoupil jsem, ukončil jsem smlouvu a pak jsem 10 let držel jazyk za zuby. Až teď vycházím na veřejnost se všemi informacemi. Měl jsem podivnou čelní srážku v autě, stříleli po mně, byl jsem pobodán, zmlátili mě, prošel jsem vším. Pátral jsem také v oblasti alternativních energií a přišel jsem o všechno. Vkradli se do mého domu, prořezali stěny mého domu, kde jsem měl trezory s cennými a utajovanými materiály, což mohli zjistit jen pomocí výkonných satelitů, kterými se mohou podívat do každé cihly. Museli mít perfektní satelitové snímky. Zveřejnění těchto informací chápu jako důležitou věc pro mé přežití. Můj dědeček pracoval v tajných operacích a i můj otec sloužil a létal v námořním letectvu a dělal pozorovatele. Do armády jsem vstoupil velmi brzy, už ve 13 letech. Ještě před vstupem do armády se mnou dělali více testů než s ostatními a nebyly to běžné testy. 4,5 roku jsem pracoval u letectva a dostával jsem výjimečné příležitosti a velké stipendium. Měl jsem možnost pilotovat vrtulník Apache a zřejmě bych inklinoval k tomu, abych se stal astronautem, ale nabídli mi, že bych mohl dělat i jiné věci. Byl jsem přiveden do lékařské branže a všichni ti chirurgové a lékaři, se kterými jsem byl seznámen, se stali později mými kamarády a nakonec jsem jim dělal v některých oblastech i učitele. Dostal jsem se do tajných programů a tušil jsem, že když to pokazím, tak zemřu. Bylo mi 19 let, ukázali mi rozsáhlé smlouvy, které jsem nečetl a podepsal, protože jsem byl tehdy dostatečně naivní a pitomý, když jsem vstoupil do armády. Přesto ale vojenskou sféru zbožňuji. Udělali ze mě to, čím jsem se stal a dostal jsem se do úžasných projektů a za to jsem jim vděčný.